docela všechno připravené. 190 kg kariér Petra ve svém závěrečném pokusu. Na základě 180 úspěšně, pak 190 bez dolarů a kdy se pokusí znovu od tuto žádu. Věrži je mezi krokama. Všimla si. Co to je mezi krokama? Věrži je mezi krokama. Věrži tam je nějaké celé. Takže co máte bez většiny? Viděli jsme platný pokus. Naložíme na všechny 200 kg. 200 kg se představí.